Tak, ještě jednou ahoj, dobrý den. Tak, konečně hotovo. Takže pár snímků, abyste viděli, jak to prokouklo, když se to vyčistilo. Je to teda dělaný ručně, nešla použít žádná větší technika, protože v té zahradě je poměrně hodně kamení, zbytky stavebních materiálů, jsem tam nějaký ten drát a neuvěřitelný množství trní. Takže musel se postupně rukama vyřezat a křovým řezama. Trošku jsem si myslel, že když to klapne, takže by se mi mohlo vyjít všechny ty větve vyřezané na jednu hromadu. No, nevešlo se. Jedna, druhá, záruk jsem musel ještě třetí navýšit. Ale krásně už prokoukla ta zemělská budova vzadu. Už je to krásně vidět. Tadyhle ještě obejdu. Tadyhle zůstala ta jedna hromada z těch větví. No a tadyhle z těch větví, co byly ty silnější konce, tak jsou taková menší hráně. No, kolem 2 kubíky dřeva. No a tadyhle je vidět to, co vlastně vidět nebylo. To jsem ukazoval na těch minulých záběrech, jak to krásně prokouklo. Budova krásně opravená. Fakt pěkně. No, chtělo by to ještě vyzbírat kamení samozřejmě. Železí, co kde tady je, a odfrezovat pařezy. Pak už by se to dalo udržovat klasickou sekačkou. Teď to ještě furt nejde. Teď je to ještě na sekačku průšvihový. Tak, necháme taky trochu pracovat sluníčko, protože se sem dlouho nedostalo, takže jak sem zasvítí, tak vyschne i ta zeď a celkově to tady bude jinačí. Tak. Tak mějte se hezky, ať se vám daří a zase někdy u nějakého videa. Ahoj.